Tak samozřejmě ta porážka bolí, protože jsme měli k vítězství stejně blízko jako soupeř. Je to vyhrál šťastnější, o tom není pochyb. My jsme tam měli za stavu 0-0 svoje scény, gólové scény, bohužel jsme trefili tyč. Něco tam proběhlo těsně vedle. Ale já bych chtěl říct, že určitě nebudem brečet, jo. To je bolestivý, ale musím pochválit. To, jakým způsobem Spartu eliminoval. Ono vlastně, my jsme si vlastní gól a potom využili jedinou šanci, kterou zápasy měli. Takže ta defenziva fungovala skvěle. Ten pověstný jejich trojzubec jsme eliminovali. Do ničeho jsme nepouštěli. A v momentě, kdy jsme druhou půli se dostali víc na míč z pohledu útoční fáze, do dobrých kombinačních akcí, tady zejména na pravý straně, tak jsme v podstatě inkasovali potom, že za chvíli. Takže překlápilo se to na naší stranu a potom přišel ten nešťastný moment toho vlastního gólu Samsona Dveha. Takže to je fotbal, to přináší fotbal, takže nebudeme naříkat, jo, tak to prostě bylo, jo, a to štěstí se přiklonilo na stranu vítězů.